Zdravíčko, v minulém díle jsem byl v Runic Dungeonu sbírat iridium a dneska začneme ukázkou, jak to vypadá s mojí zahrádkou, kterou jsem si dělal, myslím, že v díle před minulém. Takže tady se to těží úspěšně, tady jsou nějaké výsledky zatím docela pěkně. Enderperly to teda těží nebo sklízí, ale sklízí je to tak, což je logické, že bych potřeboval zase planter, aby je znova opětovně vysadil. Možná si ho později ještě udělám a nechám to plentit, ale udělám si vlastně ty perly na nějakém malém omezeném prostoru a k ním dám přímo ten planter, aby je pěstoval už jenom v tom malém prostoru a nemusel jsem do něj dávat upgradey. Tady mám zástěnu, aby tam byla dobrá tma. A samozřejmě narazil jsem na problém, na který jste mnozí upozorňovali, že se mi to zaplní sludgem. Takže odsud je napojená zase ten manager těmi svými kabely. Kabel vede pod tu čestku i pod harvester. A potom celá sludge operace, kde mám sludge boiler udělaný, který není nějak extra drahý. Tak je vlastně tady, protože tady mám další sludge produkovaný, protože další harvester, takže z něj to vytahuju liquid transfer nodou, není tam žádný upgrade, stačí to takhle. Je to prázdné docela. Vede to tady dolů, tam je vidět barel, který je skrz. V barelu je aktuálně nic. Takže mám rezervu, aby ten sludge měl kam chodit v případě, že sludge boiler nebude stíhat zpracovávat. A sludge boiler je tady, protože on dává hunger, čili hladový efekt, který mi teď možná dá, když tu se postavím. Mám tu takový prostor na dýchání. Vně jsou věci, aha. A tady je ten boiler, jo, vidět. Vedou k němu tady ty kabely zase z inventory a tady má napájení, už mi dal hunger. Tady je vidět a taky poison, aha. Takže mě může vyšťavit až na půl srdíčka. Což pak ve vodě stačí udělat nějakou menší chybu, že jo, že člověku dojde kyslík a už je zlé s půl srdíčkem. Tady teda je napájení a vede tady, musel jsem udělat mezi krok a vede tady od té trubky, která je někde u té sepie, ze které jsou inkseky. Takže takhle mám zařízeno zpracování sludge a mám tam programek, který z toho díky tomu, že zase je to ještě takhle, ten barel je vlastně taky u toho kabelu, takže mám programek, který ten sludge z toho barelu převádí dolů do toho boileru a z bedny, která je zase u toho boileru, přenáší věci do systému, do centrálního skladu, které tam vznikají. Takže to mám pořešeno. A co bych chtěl hlavně rychle předvést, je zase jedna z věcí, kterou vám chci ukázat, abyste věděli, že to dělám a pak už si zase budu sám mimo kameru si s tím hrát. Chci ukázat jenom ten základní princip, abych, jo, s kterým jsem čekal na vás, nechtěl jsem bez vás začínat, totiž AgriCraft. Všichni s tím začali na začátku, já jsem se k tomu dostal až teď, protože na začátku jsem to stejně moc nechápal, jak to funguje. Takže teď už mám jasněji. A v zásadě nás zajímají dvě varianty. Za prvé semínka, jak získat na začátku, potřebujete semínka do Agricraftu. Jednak můžete bouchat do trávy a získávat různá semínka, chvilku pochodíte, rozkopete různé keře a dřív nebo později získáte docela zásobu semínek. Dá se začít i semínky třeba z trávy, myslím tím, že jo, vídová semínka, vítová. A nebo skleníky ve vesnicích, kde tak je dost plodin, ze kterých se dají semínka získat. A já mám z jednoho z takového skleníku, mám cinderperlové semínka. Cinderperl je vlastně ta kytka, která produkuje blaze rody nebo blaze powder. Takže šikovná věc. A já si ji chci rozmnožit. Takže vezmu cropsticky, to je další taková záležitost Agricraftu. Vyrábějí se simple 4 styky dohromady, dostanete 4 crop styky. Ty se někam zapíchnou a zasadí se tam ty semínka. Opačně. Nejdřív semínka a potom se to zapíchne. Ani tak ne. Jak pak to?
Oh. Jo, že oni budou mít, podíváme se na možná usage. Aha, on potřebuje Silverwood. Ne, kecám, tak to bude takhle. Jo, potřebuje sand. Aha, vida. Tak to jsem netušil, takže si vezmeme senda. Tady to znova ještě pokopu. Vzal jsem si nějaký písek a zkusím pokračovat. Udělám si tu třeba takovouhle věc a dáme to prostě 3x3. A doprostřed píchnu kropy. A teď to zkusím zasadit, protože ono to roste na poušti, tak je to celkem i logické. Tak, mám zasazenou. Nahoře Vajla ukazuje Cinder Pearl Seed Grow Stage 0. The seed is not yet analyzed. A tato kytka je plodná a může růst. Tak, já si udělám nějaký bone meal. Stáček. Pojď. Ať to urychlíme a mělo by to jít, jo. Tak jo, mám grow stage mature. Čili jako je už vyrostlá, zralá, nebo jak to říct. A teďka si vedle dvakrát, jednou po druhé postavím, nebo myslím, že to jde i se shiftem, pak vám to postaví rovnou. To jsem viděl zase u Chiliho. A teď je to o pravděpodobnosti, stačí čekat. A ta věc, která je v těch jednoduchých tyčkách, se rozroste do těch míst, kde jsou ty dvojité tyčky. Ještě to ovšem komplikuje plevel, který se tam občas může objevit a v tom případě ho musíte hbitě vy vyškrábnout pryč. Takže zatím to nechám. Nevím, jestli potřebuju, aby byl den, takže pro jistotu se i vyspím, aby to rostlo. Mezitím nic. Na... Jo, hele. Jo, a je tu Cinder Perla Grow Stage 0. Zmizelo to horní dřívko a rozrostla se mi. Mám teď dva Cinder Perly. Takže to je princip, jakým se dají rozmnožovat. Když máte nějaké semínko, tak se takhle dají rozmnožovat věci. No a pak tu máme další princip. Já si chci vyšlechtit, totiž si chci vyšlechtit sugarcane. A semínka sugarcaneu nemám. Takže když si zadám sugarcane a tady najdu sugarcane seeds a dám se, podívám se na ně, tak tady je návod, že crop mutation carrot seeds a normální seeds, čili jako wheat, jakože obilí, dohromady dávají sugarcane a vyžaduje to písek. Aha, vydání jsem si neuvědomil. Tak, tady se nám to rozrostlo dále. Zatím dobrý Cinder Pearl, není to plevel, takže už mám tři Cinder Pearly. Což ostatně můžu urychlit zase. Buď kdybych měl konvičku, tak konvičkou, nebo tady tímto. Je to ta pravděpodobnost, že to rozroste čím rychlejší, kdybych měl vlastně čtyři tady na všech čtyřech hrozích ty Cinder Pearly a uprostřed bych měl jenom ten dvojitý, tak bych měl ještě větší pravděpodobnost a rychlost, jakou by se mi tam mělo objevit další Cinder Pearla. Tak. No, takže my chceme, aha, tak to jsem si vzal málo sídu, ještě si vezmu další sít, teda sít, sand, písek. Rozšířil jsem své experimentální políčko, takže tady budu mít Cinder Pearly a tady budu mít tedy ty sugarcaney, když se zadaří. Sugarcaney. Takže jsme se dívali, že mi to ukáže takovýto recept. Takže já mám, carrot seed mám, neboli mrkvové semínka, ty mám někde právě z vesnice a semínka klasický wheat, v podstatě z trávy. Tady je mám. Takže mi to ukázalo, že princip je ten, že já si teda udělám jeden styk, druhý styk, zasadím tam karoty, nezasadím, protože ty vlastně na písku nerostou. Aha, takže musím dělat teďka kombinaci, kdy uprostřed bude písek a z boku bude hlína. A hlínu nemám opět, takže ještě moment. Abych získal Cinder Pearly nic, dobrý. Abych získal teda prvotní semínka toho sugarcaneu, který už si pak můžu rozmnožit, takže jsem udělal takovouto variantu. Takže tady si dáme tyčky, nedáme, to musí být pokopané, takže kde mám, já tu mám někde, pokopa. Tady si dám tyčky, tady si dám tyčky, dáme tu karot, dáme tu wheat,
A bone mealing. Doporučuju, i tady jsem to tak udělal, že jsem si nejdřív nabonminoval a pak jsem tam dal ty dvojtyčky. Nejdřív nechat ty kytky dospět, aby byly dospělé, a pak teprve tam dávat mezi ně ty kytky, ty tyčky, které mají způsobit, že se rozrostou. Takže teď tu mám ty dvě věci, které chci. A zase tedy dvojité tyčky, kterým říkám, tam, kde dáváte dvojité tyčky, tam chcete vždycky výsledek toho něčeho. Tam, kde jsou jednoduché, tam to prostě jenom roste. Takže teď budu čekat zase na náhodu, když budu mít štěstí, tak se mi tu rozrostou ty sídy. Ale ještě udělám jinou věc. Totiž, já to ještě zruším, aby mi tam nevyrostl mezi tím plevel. A ukážeme si další šikovnou věc, totiž clipper. Clipper jsou nůžtičky. Recept by měl být poměrně jednoduchý, jsou z Agricraftu. A nůžkami by mělo jít pravý klik odstřihnout si řízky neboli klony z toho. Takže teď tu mám carrot clipping v sáčku a wheat clipping. A já si teď můžu vzít, dám si tyčky ještě tady, nedám, protože to musím zase pokopat. Abych měl větší šanci, že to uprostřed vznikne, tak si dám ještě další, podpořím to. To nic neudělalo, řekl bych. Tady jo. A ten se nějak spotřeboval a nic neudělal. Tady mám teda karot, ten se zadařil, ale tady ne. Takže to si ještě zase vždycky tím ustřihnutím se to vrátí asi o jednu fázi zpět. Takže tady si to znovu, teď je to mature, teď je to zase na 85%. Zkusím to. Aha, zdá se, že ty se nedají zasadit. Proč pak? Zajímavé. Fintafňo. Ustřihnu si. A proč by to nešlo? Wheat clipping. Tak víc se nedá takhle namnožit, asi jak se zdá. Tady si rozjedu zase ty mrkve. A víc zkusím, myslím, že tady, když máte ty agrikraftové kytky, tak ty se dají sklízet pravým. A vlastně nevykolpet, nemusíte znova sázet. Ale nejsou z toho semínka. Teď mám jenom wheat, ale nemám semínka. Takže si ještě skočím pro wheatová semínka. Tady se to rozrostlo, jo, výborně. Cinder perly pokračují. Takže si je zase dorychlím a už mi zbývá poslední šance, ještě, že tady se objeví. Takže si jdu ještě pro jedny wheatová semínka. Tady to nechci rozbíjet, ten wheat, co tu mám. Samozřejmě těch mám spoustu, nevím, proč jsou speciální, proč ty nešly nůžtičkama, teda nevím, možná něco dělám špatně. To je seed vlastně jenom, mám jich 2000, tak to by asi stačilo. Musím jich zo pár pro jistotu. A přidám si tam, aby tedy jakoby ze dvou stran na tu prostřední kostku působilo to, že chci mrkev plus wheat. Takže si to zasadím, vyrostu a až když mám všechno dospělé, tak teprve pak zasadím do prostřed dvojtyčky. A čekám, tam mám připravený písek, takže by to mělo podle NEI tyhle dvě věci, jo, by měly dohromady hodit, jak jsme říkali, sugarcane. Tak. A teďka můžeme pokračovat další věcí. Přichází na řadu seed analyzer. Analyzátor semínek. Ten si někam položím. Nic to nežere, pokud vím. Myslím, že tu knížku to nechce až tak, takže tady mi to roste, čekám. Tady potřebuji, aby se mi to sem rozrostlo, tak potřebuji vlastně jenom tady tuhle tu kytku. Jo, ta tam vyroste, vždycky to jde jenom rovně, nemůže se to uhlopříčně. Takže tyhle si teď můžu vykopnout. Získám z toho semínka, tři semínka. A pořád jsou unidentified cinder pearl seeds. A zároveň šest cinder pearl, které když dám sem, tak z nich získám, jo, blaze powder. To je ten princip, k čemu jsou dobré. A já teď vezmu ty semínka, dám je sem a probíhá analýza. Nežere to energii nic. A teď jsou analyzované. Všechny tři jsou stejné. Mají growth 1, gain 4 a strength 2. Growth vyžaduje, každá ta hodnota může být od 1 po 10. 10 je nejvíc, nejlíp, to chceme, a jednička je nejmíň. Growth je rychlost, s jakou to roste, s jakou to dospěje ta kytka, jo, jak rychle vyroste. Gain je,
kolik těch něčeho nám dá. Tady z těch cinderperel padají ty cinderperly a my ze tří máme šest, takže nám to dalo dvě z každého. Při desíce to dá z každého čtyři, to je maximum. A strength je odolnost proti plevelu, což si nejsem tak úplně jistý, jak funguje, ale myslím si, zase je noc, možná proto se to ani nerozrůstá, takže se zase vyspím, že když to roste, pokud ta kytka není už dospělá právě, tak hrozí, že ji přemůže plevel. A strength je odolnost proti tomu, aby se to stalo a vyrostl místo ní plevel. Snad si myslím, nevím přesně. Tak. Takže teď máme semínka s nějakými parametry 1, 4, 2. A způsob, jak ty parametry zvětšit, pokud se nepletu, je ten, že musím vysadit. Už mi došly ty tyčky, se dívám dokonce, nebo je mám tady vedle. Jo, tu jsou. Že musím vysadit dvě ty kytky vedle sebe. Takže tady použiju teď ty semínka, které jsem zanalyzoval. Jeden, druhá cinderperla a vybone mealovat. Místo čeho tady třeba. Hotovka a hotovka. Aby se tam asi právě ten plevel neobjevil. A teďka dám doprostřed teda tradičně dvoj, jo, dvoj kříž. Pokud se rozrůstá ta kytka jenom tímto způsobem, jak jsem to dělal, že rozroste se jenom na jednu stranu, tak jak to vlastně na začátku začínalo, mám jednu kytku, vedle dám dvoj kříž a ona se mi tam rozroste, tak ten potomek má, pokud vím, tam se to liší podle různých verzí Agricraftu, záleží, jestli máte novější, starší, ale myslím si, že to funguje tak, že dostanete stejné statistiky, jako měla ta matka. Teprve když dáte dvě vedle sebe a necháte je rozrůst doprostřed, takhle jak to mám tady, tak pak ten potomek má o něco lepší náhodně, o něco lepší statistiky. Takže takhle furt dávat dvě a dvě do protivky a nechávat je rozrůst a ten z toho potomka zase znova dělat, jo, uvidíme, ukážeme si to. Zároveň, jak mám ty kleštičky, ten clipper, tak když ustřihnu právě nějakého potomka, tak on má stejné statistiky jako to, z čeho jsem stříhal. Takže když teď mi tu vyroste nová a lepší cinderperla, ovšem teď tu mám dokonce tři dokola, tak nevím přesně, jak to bude, i když ty všechny tři by měly být stejné, protože ty všechny tři i to, že se dají stekovat vlastně, jak jsem zanalyzoval ty semínka a všechny byly stejné, všechny tři, naznačuje, že když se to rozrůstá tím jednoduchým způsobem z jedné na druhou a ne ze dvou na druhou, tak že to ty statistiky jsou stejné. Takže teď bych tu teoreticky měl mít tři kytky se stejnými statistikami a tady mám teďka velkou šanci, že se mi tam rozroste další, protože ta je ze tří stran obklopená, takže máme tu další. Ta je ze tří stran obklopená, proto má velkou šanci, že se tam rozroste, tak ta by měla být v nějakém směru ty statistiky lepší. Pak si ji teda ustřihnu kleštičkama, udělám s ní dvě, ty vysadím vedle sebe, nechám je rozrůst doprostřed, získám zase lepší, tu zase ustřihnu kleštičkama, vyrobím dvě a takhle furt dál a dál opakuju proces. Tady už mám právě například, tady to není analyzováno, jak vidím, ale tohle jsou právě tohle je vít, který je 10, 10, 10. Takže roste velmi rychle a když si teď tady mám 12, jo, zatím vítu, tak když si teď jeden sklidím, jo, to jsem teď pohnojil, když si jeden sklidím, tak mám 16, protože má tu statistiku desítkovou, to znamená, že z jednoho padají 4. Stejně tak se dá i tady industrial hem, právě slibuju si od toho, že budu mít sugarcane lepší a v zásadě kterákoliv i vanilová kytka plus jsou tu pak nové, hele, to bude asi, jo, sugar, super, dá se to bumilovat, dá se to výborně. Takže máme sugarcane, mature, ono to roste, myslím, že trošku jinak, než když to nemáte mezi těma tyčkama, tohle je vlastně teda dospělý sugarcane a myslím, že neporoste do výšky 3. Tady ještě nic nepřišlo, ne, dobrý. A takže mám sugarcane a zkusíme si zase kleštičky teda. Jo, výborně, mám sugarcaneový odřezek snad. Tady to teďka, tím pádem to jsou ty zdrojové, ty můžu zrušit. Dostanu z nich nějaké i semínka. A nahradím to pískem všechno, abych mohl rozjet sugarcaney už mezi sebou. A vlastně teď budu zase pořád dokola je takhle rozšiřovat a budu se snažit 10-10 sugarcaney, které mi tím pádem už dorostly, jak vidíte. Mám nějaké z toho teoreticky zatím semínka, nebudu analyzovat, protože
se předpokládá, že jsou stejné. Tak to zatím nebudu řešit a udělám si to, že to zkusím, jo, potřebuji tyčky a zkusím, jestli teď mi dovolí zase zmizeli do nikam. Haha. Takže opět sugarcane se nedá takhle rozmnožit. Tak to zatím vypadá, teorie pracovní a mám tady další, jo, cinder perly. Nemusím je ani vlastně nechávat vyrůst, můžu je vykopnout, dostanu semínka a ty si zanalyzuju. A měly by to být teďka, tohle jsou ty původní, 1, 4, 2 a tyhle budou 1, 5, 3, jo, takže už mám lepší semínka, lepší statistiky mají a nepůjdou stekovat teďka tím pádem, protože jsou to různá semínka. Takže teď mám nový druh semínek, které bych si chtěl zase rozmnožit. Takže tady ty všechny zruším. Tyčky mi to naštěstí vrátilo. Tady mám ty tři původní, stekovat se nedají, protože ty jsou neanalyzované, tak můžu si je zanalyzovat, aby se mi, myslím, že se mi pak steknou. Tyhle nejsou, takže šup. 1, 4, 2, měly by být taky 1, 4, 2, tudíž už se mi stekujou a tady mám ty nové, ty lepší. Takže si je zase, jak to uděláme, dám si je tady. Vybone miluju si je. Do dospělosti vezmu kleštičky, získám odřezky, zkusím to tady, odřezky tam zasadím a to funguje. Takže to moje pracovní teorie momentálně je taková, jo, to se vrátilo o jednu zase fázi zpět. Tak a tady dokonce mám je analyzované. Tím, že jsem to udělal odřezkem, tak je vidět, že tady mi to ukazuje taky 1, 5, 3. Jo? Jakoby už se, je ta rostlina známá. Takže já můžu dál si uříznout a ještě si to pojistit, aby to bylo celé rychlejší. Tím, že si ho dám tady. Vybou miluju, ať je dospělý. Zase má parametry rovnou. Ten taky, ať je dospělý. Uříznu si libovolný další. Oni jsou všechny stejné, protože jsou všechny nastříhané ze stejné mateční rostliny. A dám si ho tady a bone meal a tady ještě bone meal a doprostřed dvojitý a tam se mi objeví zase lepší varianta, která bude mít vyšší parametry. Takhle furt dokola, až dosáhnu 10, 10, 10. Pak je můžu harvestrem sklízet. Harvester je sklízí, jak jsme si ukazovali tím, že vlastně že vlastně se to sklízí tak, že pravým klikem že pravým klikem to sklízíte a zůstane to zasazené. Takže harvester to sklízí tak, že není třeba planter. On to sklízí stejným způsobem, že vlastně to sklízí a zůstane to zasazené. Takže stačí. A mám tu nový cinder perly, které vykopu, tím pádem zanalyzuju. Měly by být zase o jeden krok lepší. Čtyři, sedm, čtyři. Takže mám zase lepší a zase udělám stejný cyklus. Tady ty můžu teďka zrušit. Zasadím si je, vybone miluju, udělám z nich záštípky, udělám si čtyři, uprostřed vznikne nový lepší a takhle furt dokola. Totéž teda nejde tady tím pádem s těma sugarcaneama. Ty budu muset nechat rozrůstat tady tímhletím. Tímhletím zdraví vás, kolegové, což jste asi viděli, tady tímhletím způsobem, který je pomalejší. No, abych to dořekl, co už jsem asi třikrát načal, moje teorie tedy je, že ty vanilové věci nejdou jo, dělat z nich ty řízky od štěpky. Takže sugarcane ani obilí mi to vlastně nešlo. Takže tohle si napěstuju. Protože sugarcane, cukr tam pak je potřeba kolem toho etanolu a forestry a takových věcí, takže to se mi bude hodit. A kromě toho jsou tu pak další rostliny, právě jak jsme viděli ten, jak získat ten sugarcane, tak je tu celý právě ten složitý systém mutací, není to někde, tady jsou recepty, jo? 95 různých mutací, jak si můžete z různých věcí vypěstovat jiné věci. Tady se pěstuje dokonce právě, a ty botaniácké kytky se dají o modrou se zelenou a vznikne si a namáte semínka, můžete si vyšlechtit botaniacké kytky. Jak jsme viděli u chiliho, tak se dají vyšlechtit na 10, 10, 10, takže pak z jedné kytky získáte čtyři ty okvětní plátky rovnou a takovéhle srandy. Takže to všechno, protože na botaniu se taky vrhnu, na ty magické módy, to mě všecko čeká. Takže
To si všechno chci takhle agrikraftem vyšlechtit. Tak a dívám se na čas, no a tím pádem máme hotovo. Takže to by byl dnešní díl. Mějte se.